Úplně na začátek rychlé technické hlášení, taková malá vsuvka. Doufám, že všichni sledujete Instagram Cestuj klasikou, protože ve storíčkách se děje něco velmi zajímavého. Ale to se dozvíte, pokud se budete podívat na Instagramový profil Cestuj klasikou. Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. V internetech, kde se věnujeme primárně starým autům a všemu, co já s nima zažívám. Mám, přátelé, hroznou radost z toho, že se dnešní video povedlo vlastně natočit, zejména z časových důvodů, protože jak jistě víte, já teďka mám spoustu legrací vlastně navíc. A tahle ta fešenda za mnou už z tohohle kanálu poznáváte, ale takhle jste ji ještě neviděli, tak se zítra stěhuje už k novému majiteli. To, co za mnou nebo vedle mě vidíte v záběru, je Škoda 110 LS po kompletní, skutečně kompletní renovaci, za kterou stojí Kuba Nohel, toho z toho kanálu znáte, dneska ve videu ho taky uvidíte. No a já vám dneska přinesu spoustu záběrů tohodle, respektive výsledků, a věřím, že spousta z vás z toho budete mít radost, protože i když, a věřím, a je to podle mě trošku jako oprávněný, i když někteří z vás budete stejně jako trošičku já závidět majitel tohohle vozu, že má tak krásný auták, tak i tak věřím, že vám tyhle ty záběry udělají spíš obrovskou radost. Podobně jako mě, když já tu mašinu vidím vlastně naživo. Nebudu vám tady ale žvanit a rozplývat se, když se koukám do kamery, radši se budu rozplývat, když se koukám na to auto. Pojďme se podívat, jak to vypadá zvenku. Tak přátelé, a pořádný pohled zvenku. Mezi tím, co vy se budete kochat touhletou nádherou, tak já vám prozradím, že ta mašina se sice zítra stěhuje k novému majiteli, ale ještě tak úplně neumí jezdit. Je to z toho důvodu, že pan majitel si tenhle poklad přeje ve své garáži a hrozně rád se na něho chce kochat. A celý učící proces vlastně to auto bude absolvovat v podstatě až na jaře, až se s ním bude moct pořádně do provozu. Fakticky za to, ta mašina je teďka úplně ve stejné kondici jako vy z vás, kdo jste pamětníci, kdo jste si v těch letech koupili takhle nově postavený stroj z fabriky, a který třeba sotva najel 2 kilometry někde na vlak nebo na nějaký návěs a pak vám ho předali v mototechně. Takže tyhle všechny nesnáze tak vlastně čekají nového majitele tohohle vozu a já vám možná na jaře přinesu i ještě jednu reportáž o celém tomhletom natáčení. Klidně mi do komentářů pište zcela bezostyšně, jak se vám to vlastně líbí a úplně klidně používejte sebeodvážnější češtinu, protože skutečně pohled na to vozidlo, ještě když si uvědomíte, my záměrně ctíme soukromí pana majitele, takže vám neukážeme ty SPZ celý, ale asi chápete, že tam jsou dobový okresní RZ-y. Určitě jste si všimli lízátka, všimli jste si všeho, co dělá LSO zvenku, to znamená 4oký čelo, poklice s mezikružím. Tohle je vlastně super sedan svý doby, respektive to auto má stejnou techniku jako Erko, stejný motor, stejně dynamický, jen v karoserii 4dveřové, což je vlastně na dnešní poměry už, řekl bych, i unikátnější, protože LSek, zase si vygooglete čísla, kolik jich bylo vyrobeno a zkuste se zadumat nad tím, kolik se jich dochovalo a po případě, kolik jich je v takhle nádherným stavu. No ale pojďme se přestat kochat vnějším pohledem, úplně takhle z dálky, pojďme se zaměřit na detaily. Protože za mě detaily jsou to, co rozděluje renovaci od kvalitní renovace. Malý drobnosti, to, co jako mě na těch autech baví. Třeba lízátko, skutečně klasiňácký. Třeba fanfárky, respektive klaxony bychom dneska řekli. Nebo třeba, přátelé, věci, které už jsme si naznačovali minule, způsob, jakým se na tom autě zavírají a otevírají všechny dveře. No a samozřejmě za těma dveřma je ve většině interiér. A tady myslím, že toho kochání taky dokážeme najít velkou spoustu. Ta mašina má od chvíle, co se sešroubovala, 29 kilometrů. A skutečně je jako sešroubovaná úplně celá z buď plnohodnotně repasovaných, anebo samozřejmě funglových a nepoužitých dílů. Takže nejenom tenhle ten pohled, který byste zažívali jako šoféři, ale i pohled do motorového prostoru. A teď doufám, že všichni ti, kdo máte jakýsi cit pro techniku, takže vám plesá srdíčko stejně jako mě. No ale těch
úchvatných detailů samozřejmě na tom autě, přátelé, můžete najít velkou spoustu. A i s tímhletím byste se, s tímhletím ne až tak úplně, ale věřím, že i tohle je pro vás hezký pohled, ale s tímhletím spojenou výbavou jste se jako motorista setkávali běžně. Hevírek, dobová lampička, tažný lano poplatný své době. A všimněte si, když jsme u těch detailů, způsob, jakým jsou vyhotoveny ty sedačky. Jedna věc je, jak tu sedačku vidíte zvnějšku, ale druhá věc je, co vidíte, když ji odklopíte. Ano, skutečně ta sedačka byla celá, všechny byly celý dekompletovaný a tohle všechno, i ty pružiny, i ty péra, tohle všechno procházelo Kubovejma rukama a díky desítkám hodin práce to vlastně ve finále vypadá potom takhle. No a když mluvíme o tom, jakým detailům se Kuba věnovala, jakou porci energie věnoval tomuhle vozu, tak by bylo možná za mě moudrý naznačit, že to není vlastně jenom práce, ale že to je i ryzí nadšenectví, protože, přátelé, pan majitel dostal od Kubu k tomu autu tady tyhle ty nádherné blbinky. Kuba zalovil ve svých archivech a doucelil to, co podle něj k takovému autáku patří. A samotný fakt, že si objednáte mašinu a k ní dostanete takovýhle bonus, znamená, že ten, kdo ji pro vás dělá, je skutečný fanda. Asi se s váma shodnu, že to je fakt hezký, což víte z mého kanálu, že občas auta, které na obrázku, ať už v televizi nebo na statické fotografii vypadají pěkně, takže mnohdy skrývají pod sukněma spoustu překvapení. A tak se to pojďme podívat ze spod. OK, přátelé, tak začněme pohledem ze spod. Já to zase nejdřív jen tak základně obejdu. Vy se zase libovolně kochejte a neostýchejte se vůbec vyjadřovat nebo popisovat to, co vidíte, rovnou v komentářích. A mezi tím, co se takhle vynadíváme, tak já se rovnou zeptám Kubu. Kubo, je na tomhle autě něco, řekněme, mimo tovární stav, respektive na přání zákazníka? Pokud jo, tak co? No, na přání zákazníka bylo uděláno to, co laik možná nepostřehne, odborníka to okamžitě trkne, a to, že je to tak, jak je to krásně červené z hora, tak je to krásně červené i ze spod. Což se ve fabrice nedělo. Vždycky to bylo stříkáno do tmava nějakým tlumexem a auto se lakovalo již se složenými blatníky, dveřmi a do podběhu a podpráh někde byl jenom, kde to podstříklo barva, na což tady si zákazník přál, aby to bylo červené. Celý červený skutečně. Ze spod, podběhy, všechno. Jo. Já tady vidím, že na přání zákazníka jsou třeba lakované i ty trubičky na brzdičích a vidím, že si už tu auto důkladně vykonzervoval, respektive možná si, přátelé, všimnete, že to už je trošku zaprášený a to je správně, protože to přece jenom 29 km už najelo, ale mluvím zejména tady třeba o tomhle dílu, který je taky zablemcaný antikorozním řešením. Kubo, na co vlastně všechno my se to koukáme? Pojď nám to zkusit nějak popsat třeba tady v zadní části, protože na kanál Cestuj klasikou kouká i spousta lidí, kteří nejsou, řekněme, mechaniky, ale tyhle auta je baví z čistého ryzího zájmu. Na co se to koukáme? Takže teď se v podstatě díváme na klasickou škodováckou koncepci, motor, převodovka vzadu, kyvná náprava. Můžeme vidět, že zákazník si přál, aby zůstalo i originál tažné zařízení. Od Besky Sportu, jasně. Besky Sportu. LS-ový motor, můžeme odsud vidět oproti sériovému, že je zde napojení olejového chladiče, hliníková vana. Jasně. Je zde rozdílný dvousvodový výfuk. No a jak můžete vidět, tak opravdu každý díl prošel důkladnou renovací. Samozřejmě od kompletní generální opravy motoru, kde je nová sada vložek, pístů, přebrus kliky, hlava. Všechno po samozřejmě i převodovku, kde jsou kompletně nová ložiska, synchrony, vše, co je
bylo špatné, tak se dalo nové, až po to, že manžety třeba jsou nitované tak, jak byly v továrně. Vidím ty krásný zelený hadice dobový. Pokud ještě někdo má rád, budu, když to někdo nabídne, protože těch hadic už opravdu není z čeho brát, z těch opletených. Samozřejmě v zadních šavlích nové silem bloky, samozřejmě se musí zanítovat tak, jako byly. Žádný šroubování, přesně tak. Jo. A je to tak, jak jsi říkal, o detailech, tak... Vidím ten náhon tachometru nádherně zpracovaný. Když už jsme u toho náhonu tachometru, tak samozřejmě i celá zástavka tunelu nová. Taky celkem vzácný díl, který dnes už se dělá v náhradě. Správný barevnosti kabelů vidím v elektroinstalaci. Ano, jde vidět, že celý svazek elektriky je nový. No a vepředu samozřejmě musí být nejen ošetřeny dutiny toho vozidla, ale samozřejmě rezistýny nastříkaný ve všech mostů, ramenech, plechu pod nádrží. Nádrž byla samozřejmě ošetřená. A nejenom samozřejmě zvenčí, ale i zevnitř logicky. Nebo hlavně zevnitř, že o to jde ve skutečnosti. Teď jsem měl přesně tak na mysli, to znamená odmlštěná, veškeré zaoxidované vrstvy odstraněny a vyletá speciální barvou. Tady je pohled na ty fanfárky ze spodu. Nádhera. No a samozřejmě, že repasovaný brzdiče. Úplně všechno. Tady vlastně na tom autě není matička, šroubek nebo díl, který by ti neprošel rukama a který by nedostal patřičnou péči. No a kolik to teda, Kubo, nakonec ve skutečnosti stálo času, tahle ta realizace? Tak do téhle podoby to vyšlo přesně 719,5 hodiny. Ovšem nejde to brát jako poměrové měřítko, tak jak jsme se bavili v posledním videu, záleží na rozsahu prací a stavu, z jakého se vychází. Jasně. No, přátelé, tímto asi můžeme pro dnešek uzavřít. Veškeré dotazy, zvídavé, které budete mít, nám pište do komentářů. Mějte se skvěle, buďte zdraví, no a hlavně cestujte klasikou. Zdarec!